zarůstí učení, že prakticky díky vám z první šance se Dukla dostala do zápasu a hlavně střelila gól, že ta efektivita bys prostě fungovala. Celý týden jsem všichni baví, všichni významí, jenom bavíme se o té hlavě, takže my jsme prostě ten zápas hrubě nezvládli a my jsme potřebovali doma vyhrát a jsem strašně rád, že se nám to podařilo. Ten první gól vypadal hodně jednoduše, Holík výborně odcentroval. Překvapilo vás, že jste měl tolik prostoru v té hlavičce? Tak vy jste na to v podstatě odpověděl sám, Holík výborně odcentroval. Tím pádem, když dostanete takovýhle centr, tak pro toho útočníka je ta situace jednodušší, protože ten bránící hráč si vás musí hledat a ten centr byl prostě dobrý. Pro vás, jaký to byl zápas prakticky? Tu vlastně jedna šance v prvním poločase gól, ve druhém šance a gól, tak pro vás asi úspěch i dobrá forma. Tak pro nás je to hlavně úspěch, protože my jsme po té hlavě potřebovali ty body jednoznačně získat, protože tam jsme je ztratili a potřebovali jsme se od těchto týmů, který jsou okolo nás, odtrhnout. Takže to je v první řadě, že od nás to byla povinnost. A co se týče mýho výkonu, padá to tam, spadlo mi to tam, ale na druhou stranu já musím vyzvednout ty hráče, kteří ty balony dávali. V podstatě první fantastický centr a druhý centr, já jsem to dával podstatně do prázdné brány, takže pro mě je situace velice jednoduchá. Já už nechci se vracet k té hlavě, ale přesto tam jste vedli a nakonec toho nebyl ani bod, tak bylo dnes cítit nějaké ponaučení, že i když jste vedli, že pořád musíte hrát stejně? Tak vždycky musíte se z těch zápasů, které se vám nepodaří, se na to kouknout na video, trenér vám samozřejmě to vytkne, ale nemyslím si, že od nás v té hlavě to byl špatný výkon, ale myslím si, že to byl hlavně lajdácký výkon. Protože ztratit utkání v posledních 5 minutách si myslím, že by se ligovému manšaftu žádnému nemělo stát. A my jsme se prostě o toho museli jsme se na to kouknout a ukázat si ty chyby, kde byly, a ty chyby byly prostě strašné. A bylo těch chyb dnes méně, nebo byla to ta hra, kterou jste dnes předvedli, taková, kterou byste si chtěli prezentovat i v dalších kolech? Tak víte co, někdy jste na tom baloně víc a prohrajete a někdy jste na tom baloně míň. Řekl bych, že třeba v některých částech zápasů nás Ostrava zatlačila, byly tam centry, samozřejmě oni na to mají hráče, ale důležitý je vždycky ten konečný výsledek a nám se to prostě dneska podařilo bojovným výkonem a získali jsme 3 body, které pro nás byly strašně důležité.